Zdravím vás u dnešního videa. Dneska se podíváme na Instagram. To je platforma, na které můžete kontaktovat svoje známí, kamarády, sledovat sportovce, umělce. No a právě u těch umělců se dneska zastavíme, protože jako já jsem byl de facto hrozný boomer, nebo asi pořád budu, ale dejme tomu. Měl jsem doteď jenom Facebook. Teď jsem založil Instagram a říkám, tak podívám se na Reelsy tady. Velice zajímavý. Se podíváme, co takový algoritmus dokáže nabídnout člověku, když si to poprvé zaregistruje a jde si projít ty videjka tam. Moji bývalí spolužáci mají sice teď vysokoškolské tituly, ale mají k večeři každý den rohlíky nebo vajíčka. A co je za problém, jako, co žereš ty? Žereš kaviár, nebo a co na to tví rodiče, jako, chce se mi zvracet. Jeden párek, 2 vajíčka, 9 měsíců, plné břicho. Ty vole. Už to někdo psal, takže trapný opáčka, no, pičoviny, dobrý. Ale jako prostě, to je hrozný. Oni aspoň mají tu školu, no. A co jako máš ty? Fotíš si prdel na Instagram a vyděláváš pár dolarů z OFK. Dobrý. Cením to jako lepší než vysoká, jako prostě mít všude po internetu nahý nebo polonahý fotky, videa. No, to je určitě lepší. Já otěhotněla 16. A to se jako chlubíš, jo? To se jako chlubíme tím, že žádný kluci do 18. No, tady máš parchanta v 16. Ty vole. No, tolik hejtů, že to není normální a teda, kdo určuje, co je normální. Mě měla máma v 17 a byla to vždy skvělá máma. Ano, sice je teď jiná doba. 16, 17 jsou dneska většinou fakt všichni nevyspělé děcka. Ale ono se vám to narodí. Ale ono, jak se vám narodí dítě, tak rychle dospějete. Jste za píčovinu. Jakože mám dítě a najednou jsem dospělý, ne, jsi prostě dement, vole. Pořád stejnej, akorát jsi dement ještě s dítětem. Šmrec, to je za debilitu. To je prostě, já nevím, co to je. Kdybychom hráli Warzone a zóna by se nám zavřela do mojí postele, co by si se mnou dělal? Ne, asi normálně kudlu a ve Warzonech samozřejmě. Dneska úplný den na hovno. Měla jsem jít do fitka, měla jsem mít leg day, těšila jsem se na to, že budu dělat dřepy, ale radši bych je dělala na tobě. Co to meleš? To je to, proč dneska ty holky musí dělat takovýhle věci. Prostě jde a 18 mi a jdeme na OnlyFans. Jo, já bych dřepovala, víš, takhle. A ty bys tam byl místo té lavy. Ty vole. Tady bych chtěla představit svůj nový merch. Podívej se na www.specialsoaps.com a je to přesný odlitek mého přirození v podobě mýdla, takže můžeš ho mít doma. Takže jo, přesný odlitek slečny přirození. Tohle je prostě v dnešní době merchandise. Prodávají mikiny, trička. Tady máš moji pipinu, vole, pij si. Umej si s ní takhle ruce. To je merch v dnešní době. To je jednou, třeba budu taky ját nějaký mýdla, tak udělám odlitek. By bylo možná ty hotelový mejdlíčka, ale i tak. Co tam je dál? Dostala jsem nabídku za 20 000 na schůzku. Tak to ne. Já chci aspoň 50. Pak můžeme dát nějaké spolu kafičko. Protože jo, dostala nabídku na schůzku za 20 000, ale to je málo. Chci 50 a můžeme jít na kafe. Hej, víš co, a půjdu zapadat taky na kafe. Dejte mi někdo pade a já půjdu na kafe úplně v pohodě. Klidně pajsku takhle jako kovovou 50 korun a půjdu klidně taky na kafe. Ty krávo, hej, to je fakt přehnaný v dnešní době. Jsem se podívat dál, co se tam odehrává. Jo, tohle je dnešní době obsah. Takhle se dneska tvoří pro mládež. Jsem připravena a blbečci ji tady budou psát. Pokud tě rodiče v dětství zanedbávali, tak určitě teď hraješ lolko. Já si myslím, že tady byl někdo dost zanedbávaný. A teď jestli je 18 a žije sama, tak očividně si to kompenzuje, že? Nějakýma možná McDonaldem, co? A nevím. V dnešní době člověk jde na Instagram a vidí tam jenom de facto trailery na Pornhub. No, normálně. Pohodička, přijď na můj klubík, vole. Přihlaš se do mého klubíku a tomu zjistíš víc? Věděl jsi, že nanosekunda je dámský přirození na
čichovém orgánu? Ano, jasně, samozřejmě, to je típek z 5. třídy, kdy jsme jako zjistili, co to je vagína. Tak jsme byli úplně, že ty vole, vagína, hustý, to chci taky prostě. Tak Barka se zasekla v těchto časech ve 14 letech. 13, 12, co já vím, kolik nám bylo. To je hrozný, jo? Tohle tam se teď jako děje na Instagramu. Potažmo prej i na TikToku, ale ten nemám, zatím nechci takovýhle věr. Už mě to stačí toto. Nechápu, je to jeho osobní záležitost a já držím s ním. S ním, vole, dohromady. Kurva, s ním, koho sníš? A já držím a s ním, koho? Asi toho borca, vole, už ho pojídá, to je takový ten pohled, jo, když tě žere medvěd, to vidíš těm videím. Miluju kluky, co ještě neměl nic s holkou. Můžu si je vychovat podle sebe. Najde se tady takový... Co chceš vychovávat, ty vole, prosím tě? Běž domů, jdi si hrát plejáku, nebo co hraješ. Najde se tady takový... Četla jsem, že němečtí vědci zjistili, že když denně koukáš 10 minut na ženský prsa, tak je to zdravější, než kdybys šel do posilovny. Investuj chytře. Četla jsem, ty vole, zase propagace na OnlyFans. Ty píče, to je, hej, tohle je to, co v dnešní době táhne. Holka, přijď na můj kubík a víš, že podíváš se na prsa a je to, já se můžu podívat na ty své, mám možná i větší než ty. Jo, možná je to zdravý, dobrý, tak asi proto jsem ty vole takový zabiják, nevím. Kluci, to je tlačítko obsluhy, takže když to zmáčknu a nastavím prdel, tak mě přijde někdo obsloužit. Jo, přijde borec, vole, a nakope tě do ní, vole, jaký jsi dement, vole. Kuši. Jo, tlačítko obsluhy, ano. Přijde někdo, když mu nastavíš prdel a obslouží tě. Kopancem takovým, že se převrátíš, že s tou nabíječkou. Já už to je hrozný. Zlatý Facebook, toto prostě, tam toto není. Sice to vole pro boomery, ale tam je klid od tohohle. To jsem rád, tam jsou aspoň zábavný videa, Satisfy a pičoviny, ale to je strašný. Dostat 100 000, nebo šanci být ve mně. Vole, dej sem těch 100 000, chceš poslat číslo účtu? Vrci to někdo do vztahu? Já si myslím, že to fakt jako ne. Nedávno jsem byla na rande. Zase? Z mýho off. Pořád skoro nemůžu chodit. Jo, to je v dnešní době normální. Byl jsem s klukem z OF, ještě teď nemůžu chodit. Uvědomuju si ty holky, jakože třeba kdyby, já bych chtěl vidět, co by řekl jejich táta, kdyby tohle viděl. No, prostě, hele tati, koukej, tady je můj OF, co na to říkáš? Jako super. Ne, ty vole, pičo, to by byly hned, vole, kombinace, vole. Ještě, že nemám děti, já je fakt kvůli tomuhle přesně nechci. Podívám se ještě na poslední 1-2 videa, jdu do prdele, to nezvládám. No, a to je přesně to. Sleduj mě a napiš komentář a máš šanci vyhrát noc se mnou. Takže asi poprvé, co budu rád, že jsem zrovna nevyhrál. Do komentáře napiš, co bychom spolu dělali. Potřebuji uklidit. Jsi sexy. Víš co? Ona se ptá, co byste spolu dělali a ty napíšeš, vole, jsi sexy, vole. No, ty seš taky moc sexy, Aloisy, vole. Nic, ale poslední, co to je. Kluci, doufám, že můj budoucí partner bude mít vyhřívaný sedačky v autě, protože budou ode mě non-stop mokrý. Jo, tohle budou ode mě non-stop mokrý. Proč jako? Proč budeš borcovi chcát na sedačky v autě? Já doufám, že borec bude mít kožený, protože si mu na ně hodláš chcát, vole. No tak jako to já bych ani nevozil autem. Jeď si pěšky, na kole, tam si můžeš pochcat sedačku. Ha, vtípek. No, nic, končím. Zatím se mějte a zdar, ty vole, toto prostě nedávám nějaký, vole, pičo OnlyFans.